Záměrně jsme chtěli hrát generálku s Chrudimi, aby jsme si vyzkoušeli naši defenzivu. I tak si myslím, že Chrudim byla celý zápas dominovala, s tím jsme počítali. V prvním poločase nás podržel brankář při penaltě, pak ještě tři střely. To znamená, že ono to skóre by mohlo být úplně jiný. I s trochou štěstí jsme první poločas uhráli 0-0. A v druhém poločase už, když se blížilo utkání ke konci, tak už převaha Chrudimi byla znatelná. A i díky dobrému výkonu Martina Satory jsme dostali jenom jeden gól, takže ukázalo nám to hodně negativ směrem dozadu a vlastně i dopředu, protože prakticky jsme si vypracovali jenom jednu gólovou šanci. Takže je rozhodně na čem pracovat a tohle utkání nám ukázalo dost. Vy se nemáte ovšem zase stydět, vy tam máte spoustu mladíků, ten věkový průměr toho mančaftu je velice nízký. To máte pravdu, zkoušeli jsme i Martina Švercla, to je 17-letý kluk, který teďka jsme ho posunuli do chlapů. Samozřejmě jsou to kluci, kteří střídají dobrý okamžiky s těma horšíma a
ta nějaká netaktická nebo taktická nevyzrálost prostě byla vidět v určitých pasážích, hlavně když jsme se dostali pod tlak, tak, ale což je pochopitelný, ale výsledek je příznivější než samotná hra. Tak poslední přípravné utkání, já bych se jako generálku úplně nenazýval, protože my jsme deklarovali dopředu, že protočíme všechny hráče nebo drtivou většinu hráčů tohoto kádru v tom dvojzápase pohár Ústí a dneska ten pohár v Ústí vyzněl mnohem líp, ty hráči k tomu přistoupili mnohem lépe než dnes. Dnes to nebyl náš výkon, to mně se to teda nelíbilo ani v jedné fázi. V defenzivě ten určitě narazíme na lepší útočníky, než jsme dneska narazili, a přesto si soupeř nás tam potrápil, nebyla dobrá hra směrem dozadu, záloha, nebyla tam ta pracovitost, vůbec jsme nebyli úspěšní v osobních soubojích, do útoční fáze jsme nechodili v takovém počtu, jakým bychom měli. Zkrátka spousta věcí, které chceme mít naučený, chceme mít zautomatizovaný, tam jako by se objevovaly tak jako sporadicky nebo tak napůl dělaný, to znamená špatně, a s tímhle výkonem jsme určitě neuspěli v ČFL, takže já dneska spokojený určitě nejsem a ta hra byla taková pomalá, syrová, ty hráči pod dojmem snad se nezranit, či nevím, jak, nechci je vůbec omlouvat, prostě nebyl tam hráč, který by řekl, nebo u kterého bych si řekl, jo, tak tohle je výkon, s kterým do mistrovského utkání můžeme jít. Takže určitě před prvním kolem ČFL, před pohárem ze Slaví, zvýšený prst, tohle to by určitě nestačilo a skončilo by to ostudou. Takže nejsem v příliš dobrý náladě. Teď je normální mikrocyklus týdenní, který vyvrcholí v sobotním utkáním prvním kolem ČFL s Meteorem doma tady. Poté hned ve středu přijede prvoligová Slavie, s kterou budeme hrát na spodním stadionu druhý kolo českého poháru. A ten týden zakončíme v neděli u Nováčka venku v Louňovicích. Takže pak celý ten srpen je nabitý, tam je pět zápasů ČFL, je do toho pohár České pošty, nebo ten český pohár s tou Slavií, a hned je tam ještě potom vložená středa v ČFL, takže je tam, já nevím, nějakých 7 zápasů, tak to bude slušná porce a my musíme hodně přidat oproti dnešku, aby jsme v těch zápasech obstáli.